Pomalu. Ne, je blízko. A ona to ví. Tak je hodně. Tak je hodně. Hodná. Tak je hodně. Pomalu. Pomalu. Hodně. Tak nech ji občas zakroužit, nezahýbeš, jak tím to neumře. Vypadá, jako, že každou chvíli to zabalí tímhle tempem. Ale! Oro. Nevadí, znova. Pomalu. To, že dělá chyby, to nikdy člověk z nebe nespadne. Musíš jenom říct, co je dobře a co ne. No, máš to být. Hodná. Dozadu. Měla by být přímo naproti tobě. Hej. Láká to. Na 12. Fajn, ty půjdeš dělat menší kolečka, ona bude běhat víc, jo? Necháš, aby hodně běhala. Ne, dozadu, a v klid. Pomalu. Na ní. A ty belgičáky, na to je potřeba mluvit. Jenom sobě, abych nespadla. A ještě k tomu psovi a vovcím, ano. Hodná, to je hodná. Hodná. Ještě udech běhat, Běháš víc než ten pes. Ty se couráš, pes maká. Totiž neumíš chodit pozadu. No. Force. Se mi točí hlava. No však se otoč na druhou stranu. Stačí. Forks. Oro. Nedělej to. Letní. Zírám. Pomalu. A nech to přebíhat. Na 12 a ještě dál. Vem ten klacek do druhé ruky. Tak a ještě jí mávni, až to fenomenuje. Nebo to klepí. Hele, je tam taková má... Oro. Ovečky dozadu. Tak je. Nedělej to. To psovi. Ne, to máte asi takový, to je strašný úraz. No. Ne. No. Vidíš, jak ona to ví, ona si sama odskočí, aby tě obce uklidnila, ona to vlastně cítí. Pomalu. Tak. Tak nech jí to dojít, ona ti skoro nedochází. Do druhé ruky, placek, pozdě. Tak. Půjď zase do druhé. Myslíš tady tohle? Ano. Půjď na to, svině. Lehni. Tak, jo. Sakra. Lehni. Do druhé, tak, dobrý. Tak, už ji vytlač, přesně, dobrý, přesně tak, dobrý. Tak, takhle by měla dělat sama, jo, dozbírává ti ty poslední kusy. Jo. No. Ticho. Tak, ještě ji tam nechít, tak. To je naopak, která tu budeš rozcházet a zrychlovat. No. Čokáno. Ještě ji tam nechít, ještě ji tam vytlač. Tak, a teď ti rovně. Aby pochopila tu 12, vždycky tam vytlačíš a ukážeš jí, ano, tady se drž. Vytlačíš, ano, tady se drž. Ještě. Tak, hodná, a teď pomalu. Pomalu, Ori. Pomalu. Nečukaj. Ticho. Dala pod auto trochu chleba a sůl. No, tak to jsem mi slíbila, samozřejmě jsem si zapomněla, ale já... Dobrý, končí pak už, jo? Jak se to bude líbit? Stať. Konec. Výborně. Pojď konec. Výborně.